Ahoj, já jsem Martin Krchňáček a budu mluvit na téma Test Driven Development. Jak asi každý tuší, je to způsob vývoje, kdy píšeš nejdřív test, pak implementaci. Takže nejdřív, proč to dělat? Jednak si tím usnadním refaktorování a opravu kódu, protože se nemusím tolik bát, že rozbiju něco, co už mi předtím fungovalo. Taky tím, že to můžu často refaktorovat, tak si tím zjednoduším vlastně kód a zvýším jeho čitelnost. Taky si vyzkouším, jak se ten kód používá, takže dost možná přijdu na to, že ten můj interface není úplně dobrý, takže bych ho měl předělat. Taky velká výhoda je, že prostě pokud zjistím, že nevím, jak ten test napsat, tak to znamená, že dost možná úplně nechápu zadání, takže bych se měl ještě pobavit s analytikem o tom, co to má vlastně dělat. No, taky si tím usnadním replikaci chyb, protože místo toho, abych pořád dokola proklikával nějaký frontend, tak si prostě napíšu test, který mi zreplikuje to, co potřebuju, a tím taky získám důkaz toho, že jsem to opravdu opravil. No a taky testy můžou fungovat jako dokumentace, kterou si můžu spustit a tím vlastně ověřit, že to opravdu dělá to, co já očekávám. Takže jak se to dělá? Jsou dva způsoby, jak dělat test driven development, londýnský a detroitský, někdy se mu říká chicagský, tohle je londýnský. Jo, prostě jsou dva. Takže nezačínám v londýnském stylu unit testem, ale akceptačním testem, což je vlastně něco, kde já si vyzkouším funkčnost té aplikace jakoby z pohledu uživatele. Takže buď můžu proklikávat nějaké uživatelské rozhraní, třeba tím jabem, nebo si provolávat nějakou web servisu. Začínám tím, že napíšu nějaký minimální test, nepíšu test na celou koloběžku, ale jenom třeba začnu tím, že mám prkínko, na které si můžu stoupnout. Ve chvíli, kdy tohle mám, kdy mám padající test, který prostě zjišťuje, že to prkínko ještě nemám, tak začínám teprve tvořit třídy a k ním píšu jednotlivé unit testy. Ve chvíli funguje se stylem, že napíšu si test, ten mi padá, napíšu implementaci, test funguje, já to zrefaktoruju, napíšu další unit test, implementaci, zase to zrefaktoruju, ve chvíli, kdy mi začne procházet akceptační test, tak k tomu přidám test, který zjišťuje, jestli tam mám kolečka. A takhle pokračuju pořád dokola. Je to jednoduchá věc, ale když jsem se o tom bavil se spoustou lidí, tak jsem zjistil, že v tomhle směru panuje obrovské množství různých nejasností, kvůli kterým prostě mi lidi tvrdí, že je to něco, co se v praxi prostě nedá používat, nebo se to stalo včera večer. Jo. Takže nejčastěji lidi to vidí jako ztrátu času, protože nejdřív napíšou implementaci a pak by k tomu ještě měli psát nějaké unit testy, což vidí jako ztrátu času. Upřímně, myslím si, že tohle je opravdu ztráta času, protože ten unit test píšeš proto, aby ti pomohl s implementací. No, ve chvíli, kdy máš hotový kód, na který chceš napsat test, vykašlal bych se na unit testy, použil bych integrační test nebo akceptační test. Jak neřekl jsem, co je integrační test, to stojí někde mezi akceptačním testem a unit testem, používá se to, protože akceptační testy prostě jsou pomalé. Takže tam mám ještě integrační test, který mi vlastně ověří, že to funguje, že ten můj kód vlastně dokáže fungovat v kombinaci s nějakou knihovnou nebo frameworkem, kterým používám. Další věc je, pokud mám nějakou třeba starou aplikaci, kterou si chci pokrýt testy, proto aby se mi do budoucna dobře vyvíjelo, tak se doporučuje napsat test jenom čistě pro tu funkci, kterou teďka chci upravovat, ne prostě pro hromadu dalších věcí, protože tomu zbytku kódu stejně nerozumím, nevím, co má dělat, takže pro ně nepíšu testy. Zase jeden velký mýtus je, že si spousta lidí myslí, že nejdřív prostě napíšu desítky, stovky testů, pak k tomu dělám implementaci. Blbost. Prostě nepíšu testy na to, jestli mám celou koloběžku, dělám to postupně, jeden test po druhém. Jak říkám, nejdřív si napíšu test na to, jestli mám to prkénko, na kterém vlastně se na to koloběžku můžu stoupnout. Pak se napíšu test na kolečka. Díky tomu jednak je to jednodušší a taky můžu díky tomu zjistit, že třeba ty kolečka, co jsem tam chtěl dát, úplně jako tam nemají být, že potřebuju třeba nějaká menší. Taky, jedna věc je, že prostě lidi mi říkají, že mají tam prostě složité velké třídy, pro které nejdou psát testy. Ale tohle nevidím jako chybu testu, ale beru to jako takovou nápovědu, že v té třídě je prostě něco špatně. Jo, ve chvíli, kdy zjistím, že tam ten test prostě už nemůžu psát, protože se to dělá blbě, tak mi to říká, zamysli se nad tou třídou. Je potřeba to zrefaktorovat, obvykle prostě rozdělit to na několik menších tříd. Jo? A tak podobně. Takže další věc, což je trochu pravda, že prostě kvůli úpravě kódu musíte změnit spoustu testů. To je pravda, ale dá se tomu trošku vyhnout tím, že
si dáváte pozor, abyste žádný test neduplikovali. Prostě jednu věc, testuje jeden test, ne pět různých testů. Další věc, co strašně často vidím, že prostě když testuju třeba nějakou metodu, která mi vrátí objekt, ve kterém je třeba 10 proměnných, tak lidi mají tendenci testovat, ověřovat hodnotu ve všech těch 10 proměnných, přestože pro tuhle konkrétní funkci potřebují jenom dvě. Takže bych ověřoval hodnotu jenom v těch dvou proměnných, které teď potřebuju, a toho zbytku si prostě nevšímal. Tak je další věc. V testech se nedá vyznat. Spousta lidí ty testy prostě nějak nabouchá, má tam spoustu hodnot, které mi prostě vůbec nic neříkají, nevím, proč to tam je. To je chyba. Ten test by měl fungovat jako taková dokumentace, na kterou, když se podívám, tak bych měl být schopný poznat, co to vlastně dělá, a ideálně už z názvu toho testu. Takže dost často vidím chybu, že lidi mají takový zvyk z JUnit 3, že si vygenerují test, který začíná prefixem test, a pak je název metody, kterou tu testuje. To si myslím, že je totální chyba, protože mě vlastně nezajímá název metody, kterou testuju, mě zajímá, co to dělá. Takže v názvu metody má být klikni na homepage a ne test, název nějaké metody. No, taky hodně často slyším, že prostě kompilátor, já mám prostě jazyk, který se kompiluje, já prostě nepotřebuju testy, protože kompilátor mi to odhalí, nebo někdo mi tvrdil, já to dělám v C-Sharpu, a C-Sharp je tak složitý, že když to jde zbuildovat, tak je to prostě správně. Ale prostě ten kompilátor neví, co to má dělat. Jo, prostě tohle není nijak proti testům, prostě test je úplně něco jiného než kompilátor, to spolu vůbec nesouvisí. Taky narazil jsem na to, že někdo, kdo teda programoval, nám tvrdil, jak v tom sakra můžou být chyby, když ten kód je testován. Jo, prostě pokud nechápu správně zadání, napíšu nesprávný test a pak to špatně naimplementuju. Prostě unit test nebo test-driven development je super věc, ulehčí vám to život, ale prostě není to všelék, nevyřeší to veškeré problémy. Jako asi nic prostě. Další věc, pokud to někoho zajímá, hodně doporučuji přečíst si tuhle knihu Grooving Object Oriented Software Guided by Test. Tahle mi jakože docela dost změnila náhled na to, jak píšu testy. A to je vše.